Už to běží? Už to běží. Už to běží, už to běží. Poslední záběr tohoto foťáku, ano. Tady Bonnie, Flash, To asi šmrtvej. červený oko. A tady je Jiří, náš hlavní hrdina. Dneska za ním pojedeme, ale musíme trochu pomalé a musíme počkat, až se otočím. Tak. A my jedeme, počkej. Ještě jsou třeba v ruky. To budou záběry. Vidíte, jak je to strašně prudký? Tak já z toho hodím držku. Jedem, Jiří. Dávej, Jiří, dávej, pojď. Jedem. Dám, pojď. To je ona. Já nevím, já jsem prostě nějaký, já to nevidím, jo. Tak, ale čím to zastavíme? Nevím. Kde máme majitele? Přesně ani najít majitele. Ale majitel tam asi leží. Nebo ne? Kde je majitel? No jo, majitel hodil držku. Jo, majitel. Asi tam není vidět, ale hodil držku, už tam leží. Ještě tam leží AD. Jsou rypáky, to odzumíme. A Jiří, to byla ona, to byla jízda. Jedno početěný úsměv. Ale už to nejde nahoru, Jiří, promiň. Už ne. Tak, ještě natočím majitel, až pojede. Ale už by se mohl zezbírat z té země. Co tam dělá? Ona mu lítla dyže. Dáme. Sáfra, tam bude... Tam je zvuk? Asi jo. Tam bude nějaká ta... Ano, pozor. Je tam nějaká ta tečka, tak to je ta ležící. A tak majitel. Tenhle foťák se tím, že ještě žije, já jsem to tam zabil. Co to je natačit ráno, když to bylo ještě rovný ten sníh. Kde? A tam leží Sejdým. No i dáte. Jasně, ať natočíme pár nádherných záběrů. Ano, a sluníčko tamhle máme, nazdar. A Jiřího zase, ahoj Jiří. Ahoj. Flash. Já, ahoj. Tak a ty paní natočíme taky. A pozor, už jede AD. Už jede AD. A Káťa taky. Už si to dává. Káťa si to dává. To je ono, to je přesně ono. Takhle se to dělat nemá. A Káťa už dojela. Majitel, kde je majitel? Majitel se zase otočil. Majitel už by neměl pít tolik. Majitel se říká, ano, AD. AD, to je ona. AD, jo, to byl zás hezký. A kde je majitel? Majitel! Dělej! Majitel umírá! Majitel, co se stalo? Jo! Tak, to je ona. Ahoj! Čau! Nestojí pína. Vysekal jsem se. Jo, já s tím foťákem mám taky. Už to skončil. Kázal jen troška. Jedeme.